bránci Brejčákovi. Utekl puk a pozor, je tam ještě rozmíška mezi Brejčákem a Čajánkem. Tak tomu se schylovalo v podstatě už od začátku a Brejčák teď dává jednu ránu za druhou a Kousalík vytváří druhou dvojici, tak totiž Čajánkovi přijel na pomoc jeden z jeho spoluhráčů. No, pustili se do sebe už ta situace. Ta parametry Jana Brejčáka, 95 kg, 196 cm. Víte, tam je zajímavým chlapem, ještě tlačil Čajánka dozadu. To s boxem nemá nic společného, to už je jiné chlapy trošku. Od začátku té přesilovky. Tam bylo pár z těch zákroků. No, vidíte, památku na tváři Čajánka, ještě debata s Tínovskou střídačkou. To jsou takzvaní hrdinové za mantinelem. S obráncem Gulou. Čák s Čajánkem si dál povídají na dálku, nevím, jak dobře se slyší. Já mám potom. Ano, a 91, 23. Tak slyšeli jsme ty čísla Kubiš Čajánek a na druhé straně Kousalík, který vytvořil druhou dvojici právě s Pavlem Kubišem. Tady to celé vzniklo. Tak tam vidíme minimálně hlavu rozdíl už jenom v té výšce té postavy. A když samozřejmě Petr Čajánek už má za sebou spoustu bitek ve své kariéře. A tady Kousalík a Kubiš, on Kubiš původně tam přijel, chtěl asi zřejmě vystřídat Čajánka v souboji s Brejčákem a Kousalík ho To bylo rychle. Kukule chce utěkl, ale Jagr ještě zpracoval červenku a zcela. Ještě červenka. Behanen na podle zastavila teď faul na Jagra od Tuoma Rutua, který jde potrestat Plekanec. Tentokrát už se neudržel, protože Jagra tam Tuomo Rutu zrazil podobně jako kdysi Jarko Rutu na olympijských hrách v Turíně. Ten zákrok byl trochu podobný, i když tehdy Finové argumentovali tím, že Rutu, tedy Jarko Rutu, se udržel, ale vypadá to, že Rutuové mají prostě na Jagra spareno za každých okolností. Jagr tentokrát přečkal ten náraz vpředu. Má taky jinou helmu. Rutu míří na trestnou lavici za pískotu publika a ještě tam si dojednává něco s diváky. Aha. Tak dokonce s činovníkem, který je na trestné lavici. Tak se na ten zákrok podíváme ještě jednou. Jednoznačně pražení nahrazení, možná spíš bych to charakterizoval jako úder ze zadu, tohle možná chtělo větší trest. Dnes můžeme být rádi, že ta odplata Plekance prošla bez nějakého potrestání, protože to samozřejmě byl taky faul, když se na tu Marotu okamžitě vrhnul. Some help as well from his teammates. Well, we called this NHL rules, but I didn't think we would explore so many areas of the rule book as we are, Andy. You guys didn't set this up, did you? No, I mean, it's almost as if on cue the players are, well, there's are cooperating. There's frustration on one part, and obviously the Rangers are looking for a goal, but there'll be penalties handed out here, and it's kind of uncharacteristic for Jagr to get involved in that. It is very uncharacteristic and interesting. What's very interesting is that Jaromir Jagr, when he started swatting away, never even took off his gloves. Do setmělé Hartwall Areny nastupoval český tým proti Kanadě, odhodlaný zahrát si o všechno. Fanoušci na tento zápas dlouho nezapomenou. Hned na začátku se rána Roba Zemnéra zamotala mezi Čechmánkem a Vykoukalem. Jakoby nešťastných gólů v Čechmánkově síti neměl být konec. Byl jsem trošku naštvaný, já jsem říkal, na první střela, dá se říct, dobrý záchrov a hnedka gól. Já říkám, to snad není možné, protože to je vlastní gól, co jsem dostal tady na mistrovství, tak jsem vlastně nedostal za celou sezónu. Útok Vujtek Patera Procházka dostal důvěru na naší přesilovku. Vladimír Vujtek se Procházkovi ukázal u tyčky v pravou chvíli a bylo vyrovnáno.
Vujtek jakoby v tomto souboji shrnul své předchozí úspěchy do životního střeleckého výkonu. Kanada vtrhla na led se všemi zbraněmi. Srážku s Friesnem nevydrželo koleno Viktora Ujčíka. Český útok byl oslaben o dalšího muže. Při dalším nasazení do hry odpověděli Vujtek s Martinem Procházkou. V polovině 9. minuty jsme vedli 2-1. Ještě do konce první třetiny Kanada vyrovnala zásluhou Roba Zemnera, kterému stačila chvíle, než stačil Čechmánek skrýt kotouč. Seznamovací dějství končí smírně 2-2 a oběma stranám je zřejmé, že k bodům povede tvrdá dřina. Ve druhé třetině si první šanci připravuje Martin Procházka. Paterův útok se znovu prosazuje. Kanadský kouč Andy Murray si dobře pamatuje, jakým způsobem rozhodli tito dva borci v finále předchozího mistrovství a udílí svým hráčům strohé pokyny na jejich obranu. Paterovi se ostřejší protihra Kanaďanů moc nelíbí. Přesto v polovině zápasu se hrají jeho křídla akci ze Zlatého fondu chytré české hry. Obárkovi betony přihrál Martin Procházka Vujtkovi na druhý gól. Vedeme 3-2. Těsný náskok podpoří Roman Čechmánek, který svým typickým způsobem sebere šanci rychlému Sandersonovi, za okamžik čelí nájezdu důrazného Primoa. 29 zásahů z tohoto utkání patří do sbírky nejcennějších zkušeností českého brankáře. Před zápasem bych nevěřil, že vyhrajeme. Kluci říkali, že se vykašlu na čtení novin a na volání domů, abych věděl, co se doma píše a abych na to zapomněl, protože s ním po mně půjdou tak a i tak, takže jsem poslechl výhrady a soustředil jsem se jenom na zápas. Andy Murray se na kanadské střídačce snaží krotit nervy, ale má očividně co dělat sám se sebou. Nařizuje hráčům, aby nechali přeměřit hůl Libora Procházky. Kanaděné si Libora vyhlédli v přípravných zápasech za mořem a trefili. Za příliš zahnutou čepel dostal český obránce 2minutový trest. Mezi lavičkami přeskočila první jiskra. Hráči v červeném se zuřivě vrhají do soubojů třetí třetiny, ale poměr sil se obrací. V přesilovce 5-3 Vladimír Vujtek dokončil svůj hat-trick. Od rozdělení federace nedal v českém národním týmu nikdo 3 góly v jednom utkání mistrovství světa. Ve 49. minutě obklíčí kanadská obrana Žemličku, ale ten ještě stačí v tísni předat úplně volnému Vlachovi, který vysekne Bárkovi perfektní kličku po ruce. Třicetiletý Rostislav Vlach si oslavu návratu do reprezentace po 8 letech schoval na správný okamžik. Za stavu 5-2 žádá trenér Mary po svých hráčích srdnatý závěr. Při přesilovce se do kroupy pouští nejvyšší z Kanaďanů Keith Primo. Ivan Hlinka ještě uklidňuje situaci. V 51. minutě Kanada snižuje na 3-5. Travis Green zvedá při přesilovce střelu Sweeneyho nadležícího Čechmánka. Drama ještě není u konce.
Dívky v hledišti tančí v uličkách mezi sedadly jako obyčejně. Snad nikdo v hale netuší, k jakému závěru se schyluje. Bark opustil kanadskou branku, Kanaďané to zkoušejí se šesti muži v poli. Nolan sráží výbornému přilbu. Český útočník odjíždí na střídačku, ale Nolan si v jízdě mimo pozornost kamer najde jeho nástupce Vujtka, kterého ještě ostřejším crosscheckem posílá k zemi. Otřesený Vujtek se pokouší o odvetu, teprve později vyjde najevo, že Nolan způsobil českému střelci otřes mozku. Klubko Kanaďanů běsní dál, Primo chytá Vujtka ze zadu. Mezitím vyzval na souboj Greenschlägera, ale vybral si nejsvalnatějšího borce z české šatny, takže prohrává, přestože mu na pomoc přijde nepříčetný Nolan. Čechmánek chce Nolana odtáhnout, mezitím Ivan Hlinka vytušil, že nad ledem se kromě vášní vznášejí i zápasové tresty a odvolává hráče z ledu. Jenže to už za Čechmánkem vystartoval přes celé kluziště Sean Bark a na spadnutí je první potyčka brankářů v dějinách mistrovství světa. Pokud by byla situace trošku jiná, když jsme vedli o 3 góly, tak bychom si to trošku mohli rozdat, ale zatím jenom fakoval a jsem se smál do očí, takže já myslím, že dobré, no hlavně říkal náš prezident, že mě tady naučili se ovládat, takže bych to mohl přenést do ligy, uvidíme. Libor Procházka, který by si jinak rád poměřil síly, odjel na střídačku. Já jsem už předtím dostal asi 4 minuty trestný a jako dá se, že jsem mi zakázal se prát a když jsem tam zase přišel a chtěl jsem se třeba prát, tak ze zadu mě chyt druhej za obličej a jako nedal se. Zatímco Češi se drželi u střídačky, Kanaďané měli zjevně chuť rozmíchat bitku a v přesile znovu napadli Vůdka. V jiném souboji se zaklesli Jiří Schläger a Owen Nolan. My jsme servát nechtěli, jediný, kdo se poral jsem, byl já, ale to není podstatný. Já si myslím, že podstatný jsou byly ty tresty, že jsem opravdu měl dostat trest třeba jenom já za to, že jsem schodil rukavice a ty ostatní hráči měli hrát. Nolanův zájem ochabl ve chvíli, kdy si prohlédl Schlägerovo svalstvo. Dál se už jen ješel. Současně nestrpěl Donovan, hráč nasazený na posledních 10 minut, aby Lang pomohl bezmocnému Vujtkovi a založil další potyčku. Neskutečné scény sledoval švédský rozhodčí Andersson a snad jako jediný v hale vyměřil na obě strany stejné tresty. Ani stopa nevýhody pro tým, který bitku vyvolal, nebo pro brankáře, který přejel červenou čáru. Samozřejmě, že to byl jejich záměr a mě jenom překvapilo, že si pořád hrajou na to, jaký jsou fair a nedokážou jít jeden na jednoho. Že se předvedli třeba na Láďu Vujtka a na další, prostě, že já jsem to nezažil jako od Kanaďanů. Andy Murray scháněl pozdě své hráče zpět. Reakce jeho týmu se mu vymkla z rukou. Naši trenéři posílali na kanadskou stranu gesta zklamání. Na tiskové konferenci po utkání pokračovala slovní přestřelka mezi Slavomírem Lennerem a Andy Murrayem, který bez ostychu tvrdil, že bitku vyprovokovali Češi. Svého českého kolegu pak počastoval osobními útoky. Tak věděli jsme o tom, že k tomuto Kanada přistoupí. Už první takový pokus byl tím, že vyloučili Procházku nebo že reklamovali tu hokejku. To znamená, bylo vidět, že si moc nevěří, že přeci jenom jsme byli lepší bruslařsky a že zkusí všechno možné pro to, aby nás vyvedli z tempa, a tohle je samozřejmě jeden z jejich triků. Výsledkově byl zápas hotov a přece měli ještě oba kapitáni starost o konečný zápis. Naši i Kanaďané potřebují hráče pro klíčová utkání ve finálové šestce. Jakkoliv to nevypadá, má hlavní slovo švédský soudce Petr Andersson. Naším posledním soupeřem bude právě Švédsko. Robert Reichl a Dean Evason se dovídají, že vyšší trest bude udělen třem hráčům z obou stran. Co se nedoví, je druh trestu. Tam se hrozně dohadoval Evason a já prostě, aby ty tresty byly pětiminutový a prostě hráči, kteří byli vyloučeni, aby nedostali do konce zápasu, protože by to mohlo oslabit každý mužstvo. A prostě dohodli jsme si oba, že by měl dát pětiminutový tresty a aby ty hráči, co byli vyloučeni, mohli hrát. Rozhodčí, co předvádí na tadyto mistrovství světa, jsem neviděl ještě během těch pěti, co jsem odehrál, a prostě
to, co předvádí, nemá s hokejem vůbec nic společného. A pokud chtějí takhle pískat do budoucnosti, jak to akorát poškodí hokej. Zákulisí turnaje začíná boj o čtyři muže. Direktoriát nejprve podle videozáznamu podpoří rozhodčího Andersona a zakazuje start 40 Kanaďanů a stejnému počtu Čechů. Náš protest má naději teprve jako společný návrh české a kanadské strany. Direktoriát mění rozhodnutí, které už prohlásil za nezvratné a pouští k utkání Vujtka, který bez tak nemůže kvůli otřesu mozku hrát, a Libora Procházku. Tresty Langa a Šlégra zůstávají. Dělali jsme zákulisí, co jsme mohli, abychom získali přeci jenom některé hráče pro toto utkání. Podařilo se nám získat dva, ale de facto to byl jenom Libor Procházka, poněvadž Láďa Vůtek nemohl ze zdravotních důvodů nastoupit k utkání. A věřil jsem, že jako Kanaďani by mě dostat těch trestů víc. Jo. To, že to pak zkompenzovali a ty tresty byly na obou stranách stejný, to je dost nespravedlivý a jako může se to opakovat. Že jo. Protože ví, že nebudou potrestaný. Do direktorátu LHG by mi nastoupil noví mladší lidé a měli by trošku tomu hokej rozumět a mělo by se s tím prostě něco dělat. Russell. Pokon znovu zastavuje, ale teď ho Perry atakoval za bránou a prázdná branka a gól platí, tak to je neuvěřitelné. Šarvátka za naší bránou. Poté, co tam byl pokon atakován a Bern se pustil do klepiše. To byl ale jednoznačný faul na Tomáše Vokouna. Tak tohle je trošku zvláštní. Vokoun zastavoval puk za bránou, byl atakován, ale rozhodčí zůstali v klidu, jenom ukázali na branku ve chvíli, kdy do ní Kanaďané zcela snadno dopravili Kotouč. Tím pukem dobře, Kotouč ve středním pásmu a ještě souboj mezi Borkem a Novotným, ale to už je Kotouč pod naší kontrolou poslední sekundy a Česká republika porazí Kanadu 3-2 a můžeme čekat bitku ještě za Vokounovou bránou. A vypadá to na vážnější konflikt, tak pozor, jenom se nenechat vyprovokovat, protože by mohly následovat disciplinární tresty. Bez helmy Novotný, je tam někde Čáslava, zaklesnutý do Kanaďana Perryho. A zase nová dvojice. A teď nějaký fanoušek vtrhl na led a neprávě zdvořilými gesty teď vyprovází Kanaďany. No tak, co se bude dít? Pětky, které dohrávaly, zůstávají na ledě a ostatní zatím na střídačkách. To je dobře, protože... Já jsem hlavně zvědavý, jak dopadne ten fanoušek. Mimo záběr kamer ho teď Rachunek vyvádí ze hřiště. A to je naprosto v pořádku. Tam ten člověk nemá co dělat. My se ale díváme za Vokounovou bránu. Ale na vině jsou jednoznačně rozhodčí, kteří nezvládli ten závěr utkání. Tam Kanaďané faulovali téměř při každém střetu s našimi hráči. Tak je logické, že se takhle vyhrotí. Kanaďané ten závěr psychicky neunesli. Tak byl tam ještě Voráček, Hubáček. Tak něžná jména a tak drsný závěr. Kanaďané už pomalu opouští bojiště. Bohužel není to poprvé v historii našich vzájemných zápasů, kdy Česko vítězí a Kanaďané končí zápas nějakým konfliktem. Tak se ještě jednou podívejte na ten nájezd Perryho. Se po kterém se zvedali pěsti, ano. Mezi tři hráče. Tam byl Ondřej Němec s ním. Asi zaklesnutý po tomto souboji. Ne nadarmo jsme o přestávce programu Studia mistrovství světa připomínali tu bitku, které před 13 lety v Helsinkách Kanaďané v nefér souboji pobili Vladimíra Vujtka. No a Kanaďané jsou frustrovaní, mají problémy, prohráli třikrát za sebou na mistrovství světa. S největší pravděpodobností čeká ve čtvrtfinále Rusko.
Ne třikrát za sebou, ale třikrát. Třikrát prohráli. Třikrát ze šesti zápasů, což se jim nestává mezi často. Mezi tím porazili Norsko. Mezi tím zvládli Norsko 12-1, ale dnes na ty historické dresy, na ty repliky z kanadských pohárů 80. let nepřinesli právě Vavřínové pocty. Pro nás je ale důležité vítězství. Český tým zvládl po Rusech jako jediný tým na tomto mistrovství ten nesmírně těžký úkol. Navíc s tím zádrhelem, že národní mužstvo muselo v obou zápasech bodovat, v jednom vyhrát a v jednom bodovat. Dokázalo vyhrát oba a navodit si tak příznivou situaci pro čtvrtfinále. Ale o našem osudu ještě rozhodnou večerní zápasy. Především ten v Mannheimu Švédsko-Švýcarsko, který určí pořadí českého mužstva v kvalifikaci. Proto budeme na čtyřce, to je změna, ne na dvojce, ale na čtyřce vysílat utkání Švédsko-Švýcarsko. A ze záznamu potom utkání Rusko-Finsko, ale ve studiu mistrovství světa budete mít i z tohoto zápasu aktuální zprávy. Brankář Chris Mason dnes 33 zákroků a přece stojí na straně poražených. Dostane cenu pro nejlepšího hráče. A Petr Čáslava konečně dostane ocenění za svůj výborný defenzivní příspěvek. Muž, který nebude nikdy opěván pro své góly, ale který spoustě gólů zabrání a předvedl to i dnes. Po zápasech s Kanadou bude česká hymna znít moc pěkně. Simon nahrál rukou do Hardyho a pak ho ještě klepl přes rukavici, to se pochopitelně nelíbil Francouzům. Jaromír Jágr se teď zastal reprezentačního Benjamínka. No a hned se do něj pustil Antoine Roussel, tak jak sliboval. Ale i tohle je moment, který strašně pomůže celému týmu. Jágr sešel prát kvůli nejmladšímu českému reprezentantovi tady na turnaji. Čtyři Francouzi a to se samozřejmě Jágrovi nelíbilo. Rusel šel okamžitě po Jágrovi. Okamžitě šel po Jágrovi, on se nechtěl zapojit do žádné jiné bitky. A tady ještě jednou ten střed Saši.